Ahoj. Dnes je tu král všech zkušeben, mexický Fender Stratocaster Swirl s humbuckerem a dvouma singlama. Úplně svádí k tomu začít pěkně z ostra, tak jak jsme začali. Pěkný starťák, ne úplně takový typický zvuk, jako na strakáče úplně ono. To je právě to, co mě na této kytaře baví, že jednak strašně hustě vypadá. A ona i strašně hustě hraje na Fendra, teda jako jo. Jako je to takový trošku chlupaťoučký, jak Fendry bejvaj, ale právě, že to dokáže hrát takovýhle high gainy, tak to dokáže úplně to, co dokáže každý Fender. Takový ty. Trošku ubereme. Plná pohoda. S chorusem to bude dělat krásné věci. Takže kromě oblíbených krajních kombinací tady úžasně funguje i středový snímač. Taková ta funkerská volba, když chci jenom tak jako... Když chci jenom takhle plácat. Nejvíc mě na ní baví to, že za nějakých 13 000 se to fakt chová jak regulární Fender. Jo? Samozřejmě sběratele amerických standardů to neuspokojí. Jo? Ale pro 15-letýho kluka do zkušebny si myslím naprostý luxus a všechny holky ve třídě hotový. Zásadní otázka ke každému Fendru je, jestli mu chodí dobře krkovej snímač. Chodí. Thank you.